Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u třetího pohledu na hru Banished. A ano, máme tady zcela novou, funkční a krásnou vesnici. A teď pozor, se dvěma? Kde je ta druhá? Už jsou dokonce tři a čtvrté maličkaté. Ach můj bože, koukejte na to malinkaté slepičátko. Možná spíše kuřátko, ale ono to nevypadá jako kuřátko, ono to vypadá jako malá slepice, takže malinkaté slepičátko. Už mám čtyři. To je fantastické. Takže tato malinkatá vesnice, která se jmenuje Vesnice, byla vytvořena na Twitch streamu, kde jsme s fanoušky prakticky zkoušeli, co jde a co nejde. Většinou to samozřejmě nešlo. Nicméně nyní se nám podařilo vytvořit konečně funkční vesnici, která má už čtyři slepičky, což znamená, že můžeme se těšit na něco, jako jsou třeba vajíčka. No nebo taky kuřecí maso, že jo? Proč sakra ne, že jo? Já myslím, že jo, proč ne? Jo, jasně. Slepičky, kuřecí maso. To bude jak v KFC, tady to bude naprosto úžasné a myslím, že to bude perfektní. Za druhé, nyní se nacházíme v době, kdy myslím, že jsem tak trošku ustálil jakousi tu roztěkanost mé vesnice, což znamená, že by teďka lidi neměli umírat. A já pevně doufám, že se tady umírat nebude, protože pokud ano, tak to opravdu nebude vtipné. A rozhodně by to nebylo příjemné mimo jiné, ale taky by to nebylo vtipné, hlavně ne pro ně. No a poté se podíváme na stavbu dolů, protože já se neustále potýkám s nedostatkem jakéhosi, řekněme kamene, nechtěl jsem říct cokoliv jiného, ale nechtěl jsem říct úroveň, ale kamene. Když se teďka podívám, mám ho sice 47, ale to je tím, že jsem tady postavil most a proběhla tady, jak to nazvat, prostě masivní plenění čehokoliv, to se dostalo mým dřevorubcům a jakýmkoliv jiným rubcům pod ruku. Což znamená, že i kámen a železo. A tady páni srnky nemají co papat teďka, nemůžou se schovat před deštěm. Je mi to velice líto, nicméně toto je hra Banished, nejenže umírají moji lidé, ale budou umírat také i tyto malé potvůrky. Takže podíváme se, o co tady vlastně jde. Toto je má vesnice, kde mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 domečků, celkem 19 lidí a 3 děti, což znamená celkem 22 lidí. Následně tady máme skladiště, poté velký sklad, dřevosekače. Poté tady pozor, tentokrát už tady máme kováře, který ková jako jas, ková nástroje. Následně i ošatníka, takže se nikdo nebude moc vymlouvat, že umřel na to, že mu byla zima. No a následně tady máme výběh a školu, aby toho nebylo málo. Samozřejmě jsme ve středověku, své občany nemůčím jen tím, že není co jíst a pít a čím topit, ale taky už mám školu, takže já jsem naprosto kompletně zařízený. No a tady mám outpost, kde můžou přijíždět a obchodníci, kteří mi můžou donést něco naprosto úžasného, jako třeba slepičky. Bylo zajímavé, že slepička byla dovezena pouze jedna, což znamená, že opravdu tento chov je vytvořen z jedné slepice. Z jednom jediné slepice a jakýkoliv biolog, co biolog, jakýkoliv vzdělený člověk by se měl trošičku pozastavit a říct si sakra, o co tady jde. Nicméně já myslím, že hra asi si nebere moc servítky, prostě ta slepice se rozmnožila, něco jak se dělí buňky, tak ta slepice to zvládla. No tím pádem bych měl mít relativně dostatek. Podíváme se na aktuální stav jídla, mám 2265 ryb, strašně moc bylinek. Opravdu hodně kabátů, potom nějaké nástroje, blá, potom nějaké kůže, respektive kůže jsou, kůže mi teď asi někdo ukrad. A poté samozřejmě masíčko těch jelenů, kteří tady pobíhají, nebo já nevím, co to jsou za laně. Neci si jednorožci, tak ty jsem taky spapal. Vzhledem k tomu, že jak tak na to koukám pomaličku, ale jistě mi dochází inventář, respektive místo v mém skladišti, tak já tady přesunu nějaké, přesunu tady trošku bylinek. To bude stačit a počkat, co máme ještě hodně? Máme strašně moc ryb, pane bože, já se těch ryb musím zbavit. Máme tady 1000 ryb, to je fajn, že se to nekazí, což znamená, že když tady dám ty ryby, takže mi tady nesníhou, ani mají ledničky, já nevím, asi to mají vyřešené. No a máme taky pecan, což je, jak jsem si zjistil, jakýsi ořech, který my můžeme zasadit a to je taky přesně to, co uděláme. My si zasadíme pecan. Já myslím, že to je spíš nadávka než jakýkoliv druh ovoce. Takže zvolíme zvolíme. Počkat, ale musíme to umístit nějak inteligentně. Já třeba sem. A budeme sadit pecan. Dáme 10x10, protože tady bude hodně pecanu. Ať je to, co je to. No a následně jsem chtěl ještě trošičku provést jakési uspořádání. Počkat, ale tolik ne. Kolik mám těch nástrojů tady? 84, jo, to by mělo stačit. No a jak můžeme vidět, dochází železo. Tím pádem já bych měl najít nějaké železiště. Tady máme železiště. No a následně zadám mým dělníkům, kteří evidentně mají spoustu volného času, aby to tady vysekali. Takže, moji milí pánové, sekejte, jak vám to jen půjde. Tak, koukejte, kdo se narodil, Valentis, ten mi umřel v prvním pohledu, nebo v druhém, v každém případě jakýsi Valentis umřel. A vím, že spousta lidí psala pod video do komentářů Rest in Peace Valentis. No nicméně tentokrát Valentis se umřít nenechám, protože věřím, že to nebude nezbytně nutné, já v to doufám. Podíváme se, kolik máme slepiček, máme 5 slepiček, tak to je... To by mělo stačit na nějakou tu chvíli. A tady máme...
Tady máme sice pole, ale bohužel nemůžu nic zasadit, protože já jsem hloupý a omylem jsem zadal místo pole, místo sadu jsem zadal pole a to my nechceme. Takže musíme vytvořit tady sad. Dáme 10x10, to bude stačit, protože ten pecan neroste na obyčejném poli, to přece roste na stromech, každý ví, že pecan roste na stromech, to se učí v základní škole. Asi teda, já přesně nevím, doufám to. Tak, já mám strašně plný sklad, no a jak jsem říkal, tady pomalu, ale jistě budeme stavět něco naprosto fantastického a to je tady obrovský, ale obrovský důl na šutry. Protože šutrů je neustále málo a já bych chtěl expandovat, chtěl bych nové domečky, chtěl bych samozřejmě železné cesty, no tak ty taky, ale spíše kamenné cesty, pokud se to podaří. A tudíž je nutné, aby jsem našel místo, kde můžu těžit jako drak a já myslím, že tady to bude naprosto dokonalé, takže tady se bude stavit most. Něco dochází, železo dochází, jo, dochází železo, no ale já myslím, že tady se těží. Podíváme se na aktuální stav mých dělníků, protože já mám za to, že tady se někdo šeredně fláká. Ani ne, dobrý, v každém případě rybářů máme, ryb je strašně moc, pane bože, vy tady lovíte nějak moc, nebo lidi nej, nicméně postavíme domeček, protože je třeba začít trošičku spotřebovávat to jídlo a já bych byl velice nerad, ale velice nerad, kdyby mi lidi začali umírat stářím, protože když se podíváme, tak jakási Laura, pardon, on je to chlap, Laura má 54 let, jeho manželka a já má 49. A tak jsem ho tady. A tady tím pádem já bych byl velice nerad, kdyby se má populace začala rapidně zužovat tím, že by lidé jednoduše začali vymírat a to je přesně to, co nechcem. Tudíž jim poskytneme dostatek místa pro to, aby byli sami a jakmile budou sami, tak už to myslím nějakým způsobem zvládnou sami. Beze mě. Já myslím, že do toho zasahovat nebudu. Protože jednak by to nebylo zrovna etické a jednak by to nebylo vhodné pro video. Co mi zase dochází? Dochází dřevo. A já mám tady lesníka, který by. No, on se ještě o ten les nestará až tak, jak by měl. Dobře. A dobře. Já bych mohl vykácet. Já vykácím tenhle segment, protože tady je sběrač. A já mu nechci ubírat ten les, protože všichni dobře ví, že kytičky rostou jen pod stromy. Takže já když mu to tady vykácím, tak mu to asi nic neporoste. Nicméně, to zase tolik asi hádám vadit nebude. No a my teda lehce, ale jen decentně na malý moment zrychlíme čas, protože já bych se rád dostal do fáze. Ano, už má. Proč nemůžu zasadit pecan? A já jsem si byl tak jistý. Máme ještě pecan? Nesnědl ho někdo? On mi někdo snědl pecan! Ježišmarja! No nic, tak nebude pecan, no bože. Tak máme dvě pole, které tady budeme tak stát a odpočívat, až jakmile přijede nějaký obchodník. Tak já pevně doufám v to, že... že dovezne nějaký pecan nebo něco, co můžu zasadit dřív, než mi to nějaký hamoun sežere. Tak, jak to vypadá s tím mostem? Most potřebuje spoustu šutrů a ještě více dřeva. Dřevo je teďka celkem nedostatkové. Já bych sice mohl pokácet tady tento les, co ti to lesníci krásným způsobem vysadili. Nicméně, asi by to nebylo nejrozumější, protože přece jen my nechceme, ať to vykácíme v tak rané fázi, protože čím déle budou stromy růst, tím lépe pro mě, protože tady bude více dřeva. Teď já si snad s tím nějakým, no, snad to půjde, snad si nějak poradím. A já ještě namátkou vyberu tady skupinku stromů, ať to taky někdo vyseká. No a to by mohlo pro zatím stačit. Hlavně potřebujeme ty domy, protože ty domy by se mi mohly stát tak trošku osudným, vzhledem k tomu, že nedostatek domů by mohl... Kruci, to už je jaro? Já už jsem chtěl na jaře stavět, no nevadí, tak to zkusíme postavit na podzim, protože jako dochází suroviny, to je jasné, to neustále dochází nějaké suroviny, nicméně... Už to tady chtěl vykácet, jo páni, já mám motorové pily, nebo co? Těžko říct, no v každém případě mám něco, co šíleným způsobem kácí. Což není zas tak, jako, co zas dochází, moment. Prkna a prkna, pohodě. Dochází dvojnásobek prken, nicméně, já myslím, že to zatím bude stačit. Jak to vypadá s mostem? Ještě potřebujeme spoustu prken, takže já ještě budu muset vykácet, pane bože, já jsem ale vandrák. Já přijdu a vykácím všechno, co mi přijde pod mojí, když to řeknu takhle, vandráckou ruku. A pak to mizí a pak si tady lidi, já už to vidím prostě, ta škola bude sémě ekologů, kteří budou říkat, no jako Stero, jako sice hraješ hezky, ale nemůže tam to tady kácet, protože budou CO2 a tak dále. Samozřejmě je nutné chránit ovzduší a obydlí a všechny věci, co začínají na O, třeba oběd, ale hlavně je nutné, aby mi tady lidi neumřeli. Výborně, most už má základy, tím pádem teď už přijde jenom nějaký vandrák a postaví to. Vandrák číslo stavitel, a to je přesně on, jak on se jmenuje, Garnik, Garnikdo.
A já se teďka malým způsobem pokusím postavit tady cestu. No a teď už by se mohlo soustředit sbírání surovin pouze výborně. Dům číslo 1 hotov a dům číslo 2 bude pomalu, ale jistě hotov. Stále sice není dřevo, ale já myslím, že než se vykácí tady ten segment, který jsem označil, tak všechny domečky už budou dávno dostavené a poté už přijde les. Ten lesník dle mého teda funguje tak, že on vysadí nějaké stromy, ty vyrostou a pak jakmile ty stromy už jsou dostaré, tak je pokácí a tím pádem máme takový nekonečný přísun dřeva. To by bylo fajn. Za druhé, to vypadá moc hezky, protože tady je strašná spousta stromů a taky koukejte na to jaro, jak je tady a taky srnky. Škoda, že to nejsou veverky. Jinak by to bylo naprosto dokonalé. Tady je to takové, ne, tak jako jednak tady není žádný pecan, to trošku mu chybí, ale tak je to tady takové pusté. Ale když se podíváme na ten les, tak ono je to tady naprosto nádherné. Tím pádem, výborně, máme tady most, pomaličku i cestu, takže já musím udělat jednu věc a to je zadat příkaz. Vysekejte cokoliv, co najdete přímo tady, protože my potřebujeme jednak hodně místa a taky se zbavíme těchto surovin, poté postavíme ten důl a já myslím, že to bude naprosto ideální. Takže dům číslo 1 obsazen, je tady pár, který se mi líbí, ne, že se mi líbí, ten věk je relativně v pořádku. Další věk, ten je taky relativně v pořádku. Já myslím, že bych ještě mohl postavit jeden dům, protože opravdu bych se nechtěl dostat do situace, kdyby mi došli lidé. Ale mimo to mi došlo radši dřevo, taky fajn, nicméně teď jsem se dostal přímo sem, což mi umožňuje kácet stromy relativně, herkot, neumožňuje. Oni to budou muset celé obejít. Oni to budou muset celé obcházet, ne obejít, oni to budou muset obejít a poté to budou muset neustále obcházet dokola. Ale já myslím, že ano, tady mají uličku, co kdybych tady postavil uličku? Takovou uličku smrt, ne, tak to budou muset procházet nějak sami. Mě by zajímalo, jak to projde. Kam to dává? Kam dal to dřevo? Těžko říct, no nicméně můžeme vidět jednu dobrou zprávu a to, že máme 100 nástrojů, tím pádem já tady naházím další spoustu nástrojů, protože čím, ne počká zase 100 ne, čím více tady bude mít věcí, tak dle mého je větší šance, že dřív přijede obchodník, protože uvidí, hele ti šupáci, tam mají spoustu zajímavých věcí, my bychom si je měli hýčkat a měl bych tam jezdit každý den, protože tam mají slepice, které se množí, kolik tady máme slepic, 8, výborně, jakmile se začnou množit více, tak přesáhnou jakousi hranici, kterou jsem stanovil na 10 a jakmile bude 10 slepic, tak každá 11, respektive ne každá 11, ale kdokoliv přesáhne to číslo 11, bude nemilosrdně zabit a bude nacpán do hamburgeru. Tak, stále nám dochází dřevo, já myslím, že to je relativně v pořádku, protože tady už nám ten les začíná krásně fungovat, už je podzim, já jsem vůbec nestihl postavit to, co jsem chtěl, ale já myslím, že se k tomu dostaneme příští rok, protože stále máme spoustu času, vypadá to, že nikdo se nehodlá tady nějakým způsobem zabít na nedostatek čehokoliv, co jim přijde vhodné, třeba jídlo, teplo nebo oblečení, nebo případně nemoci. No a poté bychom se mohli vydat na cestu něčeho naprosto úžasného a to, že bychom mohli začít stavět. Jak se to jmenuje? Tržiště. Jo, to je tržiště. A pak bych... Town Hall. Ale to je moc drahé, na to kašlem. A jakmile budeme mít spoustu šutrů, tak poté postavíme Town Hall. Nicméně, jak to tedy vypadá? Tak tady mají jedno dítě, tady stihli taky jedno dítě, tady nic moc. Přidejte. Tady dobrý, tady není nic, tady tyhle dva už tady pomalu dožijou, no tak to je fantastické. A dívejte, jak jede. Jak mu to tady pádluje. Tak jo, prosím, teďka musí přinést něco dobrého. Ty jsi mi donesl, ale tak to je trošku předražené, nemyslíš? On mi chce prodat jedno, ale pozor, já si teďka nedělám srandu, jedno semínko broskve a stojí 2500 čehokoliv, bitcoinu třeba. Takže já si ho koupit musím a teď musím nějakým způsobem nahrabat 2500 a já mám těch nástrojů, ergo, mi to nevíde. On nechce ryby ten zmetek, aha, tak tu počkej, ještě potřebuju nazbírat 1000 něčeho. Čeho máme strašně hodně? Začíná docházet jídlo, to slyším fakt moc rád. Železo, ne, my potřebujeme, Nástroje, já potřebuji, ať tady ještě donesete spoustu nástrojů. Co nejvíc to půjde, zase ne tolik, ale dost nástrojů, jakmile usjednáme tento obchod, tak budu mít broskev. A broskev jsou fajn, já jsem ho poprosil, dones mi, podíváme se. Já jsem ho poprosil snad o tohle všechno, já chci obilí, pane bože, dones mi jablíčka, ne tohle ne. Máš tu pecan, výborně. A poté ořechy, pepř, ne, nebo co to je. Brambory budou taky fajn, takže to bych po tobě chtěl. Teď prosím, ať mi tady už nemají nástroje. To začíná rychle. Já bych moc chtěl, aby se mi povedlo nějakým způsobem nazbírat 2500. Potřebuji ještě trošku, co bys chtěl, chlape? Ty nechceš kabáty, to mi trošku. A chceš kabáty? Takže já poprosím, aby si donesl ještě trošku kabátu. Jednak bude. Kam ty? Já jsem s tebou neskončil. Moje broskve. To je šupák. No dobře, tak tím v tom případě můžeme snížit počet
snížit počet Iron Tools. A těch máme dost. Kolik tady máme? 120, to bude stačit? Ne, počkat. Takhle 160 a taky kabátů. Protože už zase začala nějaká zima, nebo končí, já teďka nevím. No, v každém případě dochází dřevo na zátop a nástroje. To by neměl být zas takový problém a to by taky neměl být zas takový problém. Tím pádem, kamenů máme spoustu, 83 máme spoustu prken, vypadá to, že tento člověk začal rubat jako blázen. Mimo jiné dochází železo. Ale to nevadí, já mám za to, že tady nahoře je celkem dost velké úložiště. Není, hergot, tak to není moc fajn. Ale tady trocha železa, no to železo dochází, ale kamenů je zároveň celkem dost. Dobře, tak si to trošku zpomalíme, protože se děje moc věcí a najednou a to my nechceme. A teď se musíme rozhodnout, je tady dost železa na to, aby jsem a co kdybych to udělal úplně jinak, moment. Takže podíváme se na jednu věc a to je stavba, máme tady železný důl. Ne, to je uhlí, aha sakra, tak železo těžit nemůžeme, tak to je průšvih. No a pak je tady samozřejmě důl na šutr, ne? Ano, šutry. Tak jo, tak v tom případě já tě poprosím, aby si... Jo, tady postavíme důl. Vypadá hnusně, ale nemějte strach, bude to lepší. Ne, nebude to lepší, ono to stejně vypadá hrozně, ale tak to nevadí. Aspoň je jakási iluze toho, že to je celkem dost. To mě štve, mohl jsem si zasadit svůj pecan. Nevadí, vajíčka máme, kolik je těch slepic? 10, no, takže tady pomalečku, ale jistě bude začínat genocida. Já bych tady mohl dát nějakou slepici. Proč tady dám slepici? Můžu tady dát nějakou slepici? Nemůžu? Já bych tady moc rád dal slepici, protože slepice budou určitě... Kuře? Ne 20, ne proboha! Dvě slepice dejte sem. Já myslím, že ty slepice to zvládnou sami, koukejte na to, počkat, minule to prošly. Ne, že by je někdo nosil, ne, příliš velký trapas. Ty slepice tady dojdou. Počkat, ale to je kuřecí maso, aha, tak to ne. Já jsem si obyčejné slepice. Hergot, no nevadí. To je celkem průšvih, nevadí. Takže co potřebujeme? Dřevo máme, šutry. Šutru je dost, to by někdo měl nanosit a pak se bude strašně dlouho stavět, protože potřebujeme 100. No jako ne, že by to bylo zase nějak extra hodně, ale je to celkem dost. Tak, postavíme tady cestu, nikdo nemůže simulovat, že nemá co dělat. Máme celkem 28 lidí, to nám ta populace roste krásným způsobem. Co vy dva tady žijete, ještě stále žijete, no tak to teda koukám. Vám to teda jde jen tak dál. Já doufám, že brzo se nezačne vaše populace rapidně snižovat, protože to by mi trošičku narušilo plány. Nicméně, když už nad tím uvažuju, tak bude možná v nejbližší době nutné postavit hřbitov, protože hřbitov je místo, kde člověk může jít, když mu někdo umře. A když jsou lidi smutní, tak nebudou pracovat. A já bych tedy měl postavit hřbitov. Tady nestojí zas tak moc. Takže já postavím hřbitov, postavím ho někde daleko, kdyby náhodou nastala zombie apokalypsa, tak aby jsem nebyl překvapen. Tak, postavíme ho trošku větší, protože budu očekávám jen to nejhorší. Jakmile se tady dostaví můj důl, na který tak trošku každý kašle, bude tam někdo nosit? Byl by někdo tak hodný a nosil by tady to železo? Jo, železo! Ne šutry, aha. Aha. Průšvih na obzoru. Tak jo, my bychom měli, tak v tom případě musíme rychlým způsobem posekat spoustu železa. Protože železa je vždycky strašně moc málo. Herkot, já to fakt nemám co zasadit, to je ale průšvih. No nevadí, takže já potřebuji železo, no to je mi ale novinka. Kolik máme dělníků, kteří nedělají nic? No naštěstí, teďka je spousta dětí. Proč do školy chodí tak málo lidí? Choďte víc do školy. Sakra, potřebuji vzdělané lidi, ne nějaké tupce tam. Potřebuji vážně schopné lidi. Tak, hřbitov hotov? Ještě ne. Naštěstí potřeboval spoustu kamene, výborně, už ho nemám ani tak moc. A teď to musí někdo postavit, výborně, myslím, že stavitelé nemají zas až tak moc na práci. Ještě jsem si zvolil tak obrovskou mapu, protože tady bude evidentně hodně železa. Nevím, jak se to dá vyřešit, když to železo dojde, protože jak se na to koukám, tak tady se nedá postavit nic na těžbu železa. Tohle je důl. Aha, iron. Iron, tak je to v pořádku v tom případě. Je to v tom případě v pořádku, dá se těšit i železo. Tím pádem máme de facto nekonečno, no de facto nekonečno železa a tím pádem se můžeme soustředit na expanzi města, ne hledání nějakého železa tam někde za horama. Ne, to nikoho nezajímá. Naším cílem je, abychom poskytli všechno, co potřebujou, vše potřebné mým malým vandrákům, kteří jsou přímo tady. Ahojte vandráci. A ten lesník jede, podívám se, kolik vyprodukoval. Dokonce kámen, on těží i železo, no tak ten se fakt musí nudit. Doufujeme, že to bude těžit dost. Ale je to fajn, o železo bych se tím pádem neměl starat, měl bych mít nějakýsi konstantní přísun železa a už máme 29 lidí, 29. Odkud to jde?
Z koho to jde tolik dětí? No tady se jede. No, tady už se dojíždí, jak tak na to koukám, tady taky se dojíždí. Tady tak trošku ještě dobrý. No, musíme zajistit tu populaci, protože jestli mi tady začnou všichni umírat, tak to je za A nebude vtipné a za B to nebude vůbec vtipné, protože nebudu mít sakra koho vzdělávat nebo koho krmit. Jestli mi všichni umřou, tak to bude pěkný trapas. Já doufám, že se to nepodaří, protože to by opravdu nebylo vtipné a já se tady budu snažit, aby se tento důl dostavil ještě před zimou, protože no, už jen dvě želízka. Je malinkaté dvě želízka, už je tady máme. Hřbitov je hotov, díky bohu za to, že tady ještě nikdo není. Doufám, že to takhle zůstane. Ale jestli ten obchodník přijede a zase tak rychle objede, tak já vám říkám, že tady bude jedna speciál. Počkej, co je? Jak se mohl někdo utopit? Za celých 9 let, co tuhle hru hraju, se nikdo neutopil. A v momentě, kdy čirou náhodou postavím hřbitov, tak někdo natáhne brka. To prostě já úplně vidím ten rozhovor. Hej, Franto, tak jo, já jsem tady sice dobrá rybářka, nicméně viděl jste nový hřbitov, já se tam asi půjdu podívat. Žbluník, hotovo. To je teda fantastické, no tak sakra proč ne, co to je? Je hotovo, takže teďka se to musí postavit. Fajn, ten hřbitov, výborně, doufám, že nikdo nebude mít tak skvělý nápad, aby se udělal to, že se půjde podívat na hřbitov. Ty písek, tak chlap, také plýtvání kvalitního rybáře. Tak, podíváme se, kolik máme kuřátek. Kuřátek není moc. Ale já myslím, že kuřátka nebudeme papat, ale budeme dávat sem, protože kuřátka budou cenná komodita. Jednak kvůli tomu, že... Jednak kvůli tomu, že se blbě pěstují a jednak kvůli tomu, že jsou strašně drahé na zakoupení. Tím pádem bych opravdu měl nezbírat dostatek kuřátek, než přijde ten mandrák, kterému na tom hřbitově vážně udělám speciální místečko, jestli odjede rychle. Tak, já myslím, že to je relativně v pořádku. Máme spoustu 63, kde jsem to vzal. Tak, to bychom měli. A teď já myslím, že bude celkem... Nebude od věci, když postavíme Town Hall, neboli radnici, která... Ježiši Kriste! 124 dřeva. Ježiš Maria, to je velké. Chci to vůbec? Já nevím. Chci to vůbec? Počkat, to je fakt ale jako drahé. Postavíme studnu. Já pořád nemám studnu. Kdyby tady začalo něco hořet, tak si začnu trhat vlasy a začnu to na ně házet. Je nutné, aby opravdu bylo opravdu dost. Opravdu hodně bezpečnostních prvků, jako třeba tady železa. Kecám, tady studny. Já jsem koukal, že toho železa je tady celkem dost. Co dochází? Šutr a dřevo. Šutr dochází, to je v pořádku, na tom už se pracuje, teď už to vážně někdo musí dostavit. Naštěstí už končí zima, takže na jaře se začne makat a já vám říkám, že se začne makat celkem hodně. Jakmile ten týpek to tady konečně dostaví. Já bych toho lovce měl trošičku. On je fajn, on už tady loví tak strašně dlouho. A pořád, ale pořád loví, furt. To je úplně šílené, že to ještě nevylovil. Tak, ideální, dobře. Tady stále jenom jeden obyvatel našeho hrobečku, výtečně. Já pevně doufám, že to tak i na nějakou chvíli zůstane. Ta ženská mě ale... Ale já... Ne, to byla tahle ženská. Ne, počkat, kde byla? Tady byla někde Alaja. A ten sukničkář si našel už novou? No to snad ne. Tak, máme tady krásný důl, já teďka můžu dáme 3 lidi, ať těží, tak 3, víc nedám. 3 lidi, ať těží šutry a doufejme, že budou těžit o 106, protože já budu opravdu potřebovat. Máme evidentně zase hodně nástrojů, koukám, že jich tady 100, takže já tady nahážu dalších, no, 80, ať ten týpek má co dělat, asi se hodně nudí. A ty nástroje jsou strašně fajn na výměnu, protože přece jenom ty nástroje se jednak blbě vyrábějí, potřebujete blbé komodity na to, že potřebujete železo, nějaké stupinní dřevo, no a taky samozřejmě. Já nevím, asi je to hodné v nějakých jiných zemích, Bůh ví, odkud připlul ten obchodník, že jo, třeba tam pro ně nástroje jsou jakási měna, za jeden nástroj dostanete princeznu a mě tady obkrádá, já nevím, já doufám, že ne, protože já to nemám jak zjistit a ta nevědomost mě celkem deptá, no doufujeme, že takhle to nebude. Tak mrknem na to, někdo tady těží, koupá jen tak do země, dokonce v sukni, no tak to je teda hardcore, já doufám, že mohl bych zavést nějaký úbor. Pracovní úbor by byl celkem fajn, protože v sukni těžit kámen, no nevím. Ale oni jsou chytří, ne, nejsou, jsou to stupidní lidi, já jsem si tady chodí. Ne, to já jsem hlupák. Počkej, oni. No tak to je cheating, ale. Oni. Parkourová vesnice, koukejte na to. Oni tady si skakují z mostu. To jsou ale sebevrazi, přestaňte skákat z toho mostu, krucifix. Dobře, umřela mi ta Aleja, doprčic, no nevadí.
Já mám celkem strach z toho, že mi to tady vymře, takže já postavím ještě jeden. Kolik máme jídla? Dost. Postavíme ještě jeden. Ještě jeden domeček. A ten je přímo tady a to bude speciální domeček, to bude kamenný domeček. A víte, kdo tam bude bydlet? Nějaký drsňák, protože jen tak někdo nebydlí v kamenném domečku. A vzhledem k tomu, že kamene budu mít hádám celkem dost v následujících měsících až rocích, tak se nemusím bát toho, že by mi kámen došel. A taky mám strašně moc železa, tím pádem, no strašně moc ne, ale mám celkem dost. Tak, máme Gariona, výborně, máme Deona, výborně a jakýsi Audio, což je super jméno. Čekám, kdy se mi narodí nějaké video. A ten začal pracovat jako dělník, výborně, tím pádem bude pomáhat, já ho nebudu posílat do dolu, ono to zní tak strašně morbidně, že ho pošlu do dolu, ne, zatím nechci. Zatím to bude v pořádku, já nepotřebuju. Mě by zajímalo, kolik tady mám kuřát, tak mám tady 12 a teď už budeme čekat na toho obchodníka a doufáme, že mi donese nějaký ten pecan. Ale vypadá to, že ne, že se fláká, on většinou dojíždí na jaro, no. A zatím nic, zatím mu to teda moc nejde, zatím moc nedojíždí. Tak, dva studenti, Hergo, tady se to fláká. Tak jo, uděláme průzkum mých obyvatel. Nemám zatím town hall, nemám žádné statistiky, teda pokud se trefím v téhle velké rychlosti. Tak, máme tady krucifix tady rychle. Tak, netrefil jsem se, výborně. Tak to uděláme jinak. Takže Bonnie. Dobře, já si to zastavím, protože tohle je trapas. Tak, zastavíme si. Takže, co má? Má dobré oblečení, má železný nástroj, je vzdělaná, je šťastná a má samozřejmě relativně dobré zdraví. Je to žena, takže nemůže být úplně spokojená, ale trošičku nemocná. Tím pádem já zase můžu krásným způsobem pustit čas. Co je? Oni to vylepšujou? A to řekl jako kdo? Počkat. Ale já jsem nic neřekl. Proč to bouráte? A proč to vylepšujete? Já jsem vůbec nic neřekl. Nebo řekl? Já jsem se asi musel ukliknout. Ne. Ježíš Maria, někdo prosím, ať zpomalí ten záběr, který jsem právě teďka udělal, respektive to, že jsem kliknul na nějaký dům a hodí to třeba na Twitter, to mě vážně zajímalo, jestli se to opravdu stalo. No asi jo, že jo. Mám tady 3 bezdomovce, takže já pevně doufám, že ten dům se postaví rychle, vzhledem k tomu, že ani tento dům se nepostavil zas až tak rychle. Ergot bezdomovci, naštěstí tenhle dům bude relativně hotový za nedlouho. Šutry budou tady a obchodník stále v nedohlednu, jak tak na to koukám, tady se zbořily stromy. Jep, žádný obchodník. Tam už dál nemůžeme. Já vám ukážu zajímavou věc, co jsem ukazoval i na streamu. Tahle hra si nevypořádává moc dobře s tím, když se podíváte do hor. Řekněme, že se chceme podívat do země. Tak ta hra to nezvládá až tak hezky. A obzvlášť, když prší. No jestli jsou tyhle hory z takového materiálu, tak si opravdu nejsem jistý. Už zase někdo umřel na věk. Hurá, aspoň někdo. Si neřekl, ale zase ten rybář, všímejte si, zase rybář. Ti rybáři mají nějaké těžké povolání, možná jim přidám. Ha, ne, nepřidám. To opravdu ne. Takže máme tady celkem 29 lidí, já bych moc chtěl 30, ale to bych evidentně chtěl moc. Ještě malou chvilku počkáme, uvidíme, jestli přijede ten obchodník. Stále máme ještě dost kamenné, obchodník tady není. Dům se staví, za nedlouho bude hotový. Koukejte na ně. Oni byli bezdomovci, jakmile začala zima, tak oni se někomu nastěhovali, to je fajn. Takže tady bude bydlet někdo úplně drsný, ano, výborně, mladý pár, Kyler a Bonnie. Jen tak dál, pánové, bydlete tam, pánové, doufám, že nedoufám, že a pán a dáma, výborně, ne, že bych proti tomu něco měl, ale jde o to, že to by nebylo zrovna efektivní, co se týče mého. Zase někdo umřel! Utterford! Nebo Utterford, já vůbec nevím, kdo to byl, ale ježišmarja, chudák! Umřel na co? Na věk! Ježíš Maria, bych si měl něco udělat. Měl bych nějaké vakcíny proti věku, protože tady hodně lidí umírá na věk. To není zrovna ideální. A začíná zima. Teda končí zima, takže já očekávám tohle vandráka. Kde? Končí zima. A už jede. Koukejte, jak mu to pádluje. Jak jede, jak kdyby se nechumelil. Ono totiž prší. Jede jako blázen. Já pevně doufám, že dojede. Doufám, že se i zdrží a doufám, že doveze i pecan. Tak, kolik jste toho tady vyprodukovali? No nic moc teda, pánové, nic moc. Nic moc a to ve velkém měříku. Kde je ten veslář? Takže podíváme se, co nám nabídne obchodník, protože pevně doufám, že to bude něco úžasného. Pokud ne, tak to vůbec nebude vtipné, protože to už má třetí objednávka a já si budu stěžovat na vedení. Ještě to trošku zrychlíme. Ono to vypadá tak strašně zpomaleně, ale to je obyčejná rychlost. Ten týpek prostupuje texturu, toho si nevšimejte, hra je vytvořena jedním člověkem. V pořádku. Tak, pojď, co máš? Kravičky. Ale jo, proč ne, já nejsem, chtěl jsem původně pecan, ale já myslím, že s kravičkama se smířím. Já ti za to dám, očka, takhle bych to klikal do nekonečna, dám ti za to nástroje. A přesně, krása,
No jo, fakt úplně přesně. Dej mi dvě krabičky. No, koukejte na ně. Jedna se dokonce i vznáší. Tak jo, šašku. Já bych si u tebe moc rád něco objednal. Ovečky, ovečky ještě nemám. Mám krabičky, mám slepičky, mám spoustu lidí, ale nemám pecany. Já vám tedy tím mnohokrát děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tento pohled líbil. Pokud ano, definitivně. Nezapomeňte dát video palec nahoru, abych viděl, že o tuto sérii je stále zájem. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa.